Poczekaj, dziwny zvuky jsem slyšel před chvilkou. What the fuck, Kohout? Je? Máš ho tam? Jo! Já úplně co? Čau se, já jsem další videjka a dneska tady máme další videjko tady z našich lovců z démonů a tady jsem společně s Simonem na Simone. Ahoj. A jen tak na začátek lidi, chtěl bych vám ukázat to, že a mě říct, že už mám teda hlas v pohodě, by the way, jo. Ale hey. Konečně jsme si vytvořili chameleoní armor. Teda polovice z nás, ale... A, ano, já jsem si teda vytvořil a... Čuště, to, ale házu, nej! Musíte to povít za koky na to? By the way, budu moc rád, když hodíte like, když by nebylo třeba příklad 1000 likeů pro toto videjko, bylo by to vážně super, díky moc za všechnu vaši podporu u minulýho videjka. A zároveň budeme moc rád, když se podáte na Instagram Simona, který máte dole v popisku videjka a dá tomu follow. Jsem tady někde zmizol, halo. Jsem tady skonečně někde, a tu si, jaj, tu si, čau sa, čau, čau, čau. Počkej, nevidíš mě. Ty zas. Ne, lidi, prostě to je pecka, jakože mi se hrozně líbí, jak ten armor prostě mění tu barvu. To je prostě pecka. Chtěl jsem to udělat teda i Simonovi, protože jsme minule, když jsme tady ještě sami tak hráli, jak jsme tady získali 4 kamufláž dáje, to je právě z těch chameleonů, když vlastně zabijete chameleona, tak to jednu z toho získáte. Ale Simon teda má už tady nějaký ten armor na sobě a on ho má evidentně asi nějaký poškozený, ale říkal jsem si, jako máš to tady fotu mě, takže když tak si to můžeš pak udělat. No, s radostí si to zoberem. A tu máš, já nevím, světlo lásky. Yeah. No lidi, Simon se konečně naučil čarovat, takže dneska vám tady za chviličku ukáže, jak on umí čarovat, tady ukáže vám jeho čarovné umění, takže můžeš se na to dát. Jasně, no tak prvé věn světělko, to byla jedna z prvních věcí, co jsem věděl, ještě předtím jsem se na úplně zbytečnou vánku naučil toto. Ubrá to tak, 1-2. To je pravda, no. Zatiaľ inak sú tie kúzla také, ja nazvem to zbytočné, pretože ešte uberajú strašne málo, ale to sa zlepší, to sa zlepší. Potom je to snowball, ktorý nič nerobí. Ale ne, jestli třeba náhodou toho nepřítele třeba nezmrazí, nebo asi ne. Je to proste iba snowball, takže môžeme to skúsiť na tomto, počkaj. Prostě ho to odpančuje, no. A akože, když to teda neudelá nic ani tady Šnekovi, tak je... Ale toto už niečo spraví. Koukám, no je. Jako je to Wand of Frost, ale zrovna Wand of Frost niečo zrovna spraví. Opa, hey. To, ale tebe nemala nič robiť. Neeee! Ja neviem, ešte to hasí. Snowball? Skús to, poď. Tak prej ne, no. Ale dobrý, idem v cajku. Ale je to fajn, jako myslím, toto sa využije, len sú ešte slabé tie kúzla, čiže to je trošku škoda. Ale, pozor, mám tu ešte takéto veci, čo som skúsil ešte po prvom dieli, čo sme ešte niečo našli. A okay. V podstate, aby si videl, jak to vyzerá, aj? Ja netuším, čo to spraví. Skúsi jedno kúzlo, máš tam napísané, ako sa to kúzlo robí, skúsim stlačiť, čo to spraví. Počkej, jakže sa to dělá? Proste klikneš spraví. Je to napsáno scroll, bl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 
vidíš. Discover the spell Force Arrow. Ukáž, pojď sem, daj. Jak to, že ty si discoveroval niečo, ja ešte nie. Ja ale nemám co mám dělat, jakoby Force Arrow. Víš to? Ja nevím, co mám dělat. To nevím ani já, co se stalo. No nevadí, no tak dobře, prostě pravým tlačítkem se dal na zem, no. No, až na to, že ty tento zbytok nic nedo... Co jsi udělal? Já jsem teleportoval květinku. Pojď mi to schválně. Okay. Já jsem mám taký pocit, že my nějakým způsobem najprv musíme přijít na to, že čo to robí. Některé ty spely, které jsem zkoušel předtím, tak prostě vyšli už od začátku. A na tě to... A ještě to by byl taký spel. What the fuck? Co to je? Kamrže pro mě, ne! Já nevím, jak se to ovládá. Jo, kámo, počkej, to je Vendali? Kámo, kluni se. Jde podle mě i po tobě, kámo. Ne, on je můj, pozri. Ne, on je můj. Ty hajzel. Jde, viď? Ide a je asi aj celkom silný. A moc ne. No jakože, není, ale myslel jsem si to. Ale... Já jsem se v podstatě tím pádem naučil něco samonovat. Simonovat, chápeš? Simonovat, ano, přesně ano, tak. Ano,
Takže tým pádom, inak ja mám také podozrenie, že tým pádom ja teraz budem zisťovať pomocou tohto niektoré tie spe... Áno, tomu ver, ja som sa teraz naučil knižku, kde môžem vytvoriť tohto typka. Oh, nice. OK, si tú knižku ešte nemám, ale môžeme ju vyrobiť. OK, nice. Ale poďme ďalej, už tu mám iba tento posledný, ktorý nefunguje, čiže... čiže nič. No, tak nevadí, no. No, ja na začátek, ešte než sa niekam vôbec vydáme, máme teda dneska v plánu jít tady na takový jedno místečko, tady momentálne sem, tady sme si to trošičku jaksi prošmejdili. Tady máme takovou jednu vesnici, tady máme jednu věžičku a ešte tam potom nad tím máme nejaký barák, ktorý sa chceme kouknout, pretože to vypadalo fakt úplne totálne luxusne, je to random vygenerovaný, úplne sme říkali, co to sakra je, ja som sa nejak jednou teďko portnul úplne na Simona, úplne sme to zistili, co tady všechno je, takže hej, jdeme se potom na to kouknout, ale ještě předtím uděláme si samozřejmě ty backpacky, o kterých jsme minule mluvili. Právě my jsme si na to tady nabrali konečně věci, takže díky bohu za to, že to konečně budeme mít. A hlavně, že se nám hodí, ale že strašně, strašně moc. Já jsem hlavně zvědavý, jak budou velký. A já si myslím, že tak 3 sloty. Musíme doufat, počkej, hele, uvidíme to sami, počkej, jo. Máme dva, mám dva. A tak to dobrý. To je... raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, 18 slotů. No, to je fajn. Ale když si teda upgradeneme na ten počkej, Iron. No ano, ano, to je iba základný, tak zkus pohledat, co to robí. Já mám jak se to přesně dělá. Jinak zvýšila se nám difficulty na 9 už. To jsme na 9. Leveli obtížnosti. No tak to bude docela už složitý. To se moc jako nelíbí, jako. No, my ještě nemáme tolik věcí, ale... Ale jako nechci nic zase říkat, my jsme docela silný, jako. A to je pravda, jinak pozri se na tento sword, já jsem si to teda před pár sekund ani všimol. A koukám, že teďko si difficulty zvětšila zase. O kousíček. Mě to teraz ničeho nepísalo, tak možno, že ti ukázal, jak si byl v craftingu, alebo nevím. Ale pozri se na ten sword, čo jsem ti hodil. Nice, oh. Ještě zároveň budem být quest hotovej. Nice. Ten Imperial, ano, ano, on má kvalitu legendary. Wow. Je to dobrý. Já mám tady to na tom Battle Axe, mám quality Broad, to já vůbec nevím, co to sakra je. A nám se to jinak otvorilo už dost věcí ďalších. Jo, návím si, ten sword zase zpátky. Ja. Ukáž. Co to znamená, že my pomaličky budeme moci jít do toho Netheru, aby jsme potom mohli vytvořit tie vzducholode. Do čeho se tým pádem budeme moc pomaličky pustit, aby jsme se k ním aspoň přiblížili. To určitě. A ty sbíráš ještě gold coiny, že? No, já právě mám gold coiny, mě tak jakože napadlo, no, tak... že si nechcem náhodou něco otevřít. Tak zkus pozrieť, co máme, zkus. Jako, máme dvě gold coiny, já se kouknu, jestli tady nemám zároveň ještě něco tady v no máme 8, mám 10 máme. Jdem pozrieť, co stojí, počkej, tě srandy, revarčok. Koukni se na to, jestli s vámi nemůžeme za jeden něco koupit. No, za 3 coiny můžeme mít jeden velký blok v podstatě. No tak... Tak poďme do neho, zober 3. Tak to skúsíme, no! Tak to, ono je to chance cube, ale ja mám pocit, že chance cube je v podstate ten lucky block. Počkej, ja sa schválne kouknu, kde niekde bylo. Questbook. A ty si ich vidím. Reward shop. A... No tady to máme, a ono ich je tady celkem dosť. Weapon case si môžem otevřít, nebo handgun. A... To je za 4 coiny, kámo. Ale mám pistole. Ale mám taký pocit, že nebudeme mať náboje do toho. To je problém. Alebo no, môžeš si kúpiť lepší klobouk, koukám za 2 coiny. Alebo je to ešte loot chest a z tej loot chesty sme dostávali celkom dobré veci. Alebo tady koukám repeatable weapon chest. Hej, a ja na to pozerám, neviem. Weapon case. Kámo, uha. Teď toho je. Tak, alebo rare mega loot case za 8. Chceme to skúsiť, ja neviem. Z toho bude jenom jedna, ne? No, iba jedna bude určite. Jedna věc, protože já se bojím toho, že z toho vypadne jenom jedna věc. Tak, já nevím, tak si vezmeme něco zatím, protože stejně z toho potom z těch questů bude spoustu věcí. Jakou si teda vezmeme, tu fialovou nebo zlatou? Pozri, dobereme toto. Co máš? Ježiši Kriste, no dobře, tak počkej. Pojďme ďalej. Repeatable chance cube? No dobré, no, tak jo no. Tak už jde za 12 coinů, soráč, to jsem nechtěl. A musíš to úplně prvou. Za 6 a za 3. OK. A táto je... Hej, OK, oni sú repeatable, čiže to znamená, že oni potom asi pôjdu ešte znova a znova. Simon. Jo? Quest complete zároveň, OK, ano, ideme ano. Na to. Áno, poďme, počkej, to tu tak blízko, jo, čo si čo to nám tu môžu... Sorry, radši. To ešte, toto není bezpečné podľa mňa. Tuto nejde, poď sa, tu. Pome. Naraz, postupne, povedz. Tak postupne, šuf otevírej. Ja som dostal, no, pozri sa. Dostal som dva kusy tohto. Co tu je?
Neviem, ale počkaj, zabijem malého pavúka. Tak ja to otevřu, jo. No skús. One is lucky, one is luck. Oj, to je zlu. Tak jo. OK, my by to nebol. Ne, prosím. Počkej, oni sú v pohode, oni sú, pozri, oni sú v pohode. No os mi přijdou, ty moji. Au. Aha. To, ano, oni sú v pohode, pozri, oni sú milí. To si děláš legraci, ne, kámo. No počkej, a ta jedna zmizla? No. Oh. No okej, okay. Ale ešte ja mám tak, asi stále túto. Tak otevírej. Toto by mohlo, no nerieši to náš problém s jedlom, keďže mám iba po jednej, ale môžeš to zobrať zatiaľ k sebe kľudne. Okej, okay. Dáme to asi do čestek, pretože a, určite, určite. Jenom... No a otvor poslednú, otvor. Oh. No, I want to ho- Ešte som vylez. No, ja som tam už išiel skákať. Ty krásu, ale teď si vem, že ty... Počkaj. Ešte niečo robí, dobre, dobre, pojď. Teď si vem, že my kdyby sme, nebo ja kdybych v tom zůstal, tak jakoby ja o ty věci přijdu, protože tam je... Ano, ano. Láva, bylo by to všechno v hajzlu. No dobrý, tak já teda dám ty věci tady do té česky a jdeme se teda kouknout tam, kam jsme teda chtěli dneska primárně jít. Tak toto ale od začátku napínavé. No jako teda nechci nic říkat, ale to pěkně mohli bychom se ještě, mohli bychom se vyspat rychle, kým ještě teda... Jo, jsme jdeme se vyspat. Mě došel domů Gustav. Jejda. Tak mám Gustava. Gustav. Dobré, tak jo. Jdeme se tam portnout, je to super věcička, když dáte ječko, dáte tady krásně waypointy a přesně tam, kde vy máte prostě ten waypoint zasazený, tak se můžete k tomu krásně portnout. Simone, já se portnuji dřív k věži. Já jsem těž při tej takej tej věžičke, asi. Akorát já jsem se teda portnul do země, teda super. Tak kvůli se portni na mě, pojď se kvůli portnu na mě. Jo, ne, dobrý, jsem tady, já jsem u jiný, kámo. Ty jsi, počkej, kde jsi? No a portni se na mě, uvidíš, okay. Já jsem tady právě našel ještě jednu takovou věž, kterou bych právě chtěl ještě prozkoumat, vidíš to? Oh, tak o tom to nevím ani já. Právě, ona je trošičku před tím. Aha. Mě... Co to je? Já si myslím, že jsme prošli po něčem. Nějaká kytka asi. Hej, jsou tu jinak ty květiny, to myslím, že jsme ani nespomínali, jsou tu květiny, které nám potom dávají takéto efekty. Jujky, hele, ne portál, ale ten. Jakýže jujky? Jo. To beru. Oh. Jejda. Oh. Silverfish. A mám taký blbý pocit, že ich to bude dosť. A oni sami vylezli? Ja som zničil jeden blok, ale... Oh. Ok, poď hore. Kámo, oni sa objevujú úplne všude, ja musím vylezť. No, poď hore. Ja jdu ven. Je tak. Ok. Kúmi sa proti na mňa, keď seš. Počkej, ja skúsim zabiť, oni prúdu inak za mnou nahoru. Pravda. A ja idem rýchlo hore ničiť tie spawnera, pretože toto nedopadne dobre potom. Jo. Tak, už sú mŕtví, super. A získal som z nich i srdíčka, takže skvělý. Tak. Okej, okay, to máme anvil, nice. Máme anvilku, jo. Takú zničenú, ale máme, len prečo? Víš, môj, tady ty silverfishky sú úplne všude. Tu, vieš čo, zatrazí iba cestu. A neboj sa spavnú z tých bloků. O to jde. Je tak, ale pri mne sa nespavnú vôbec. A Venda, poďme. Počkej, kámo, to nejde. Ja ti určite idem pomôcť. Proste z tých bloků proste oni proste furt padaj. Aha, no. Jako no, v pohodě, jo, já aspoň z toho získávám nějaký ty lucky bloky nějaký podobný, jo, že jste prostě taky ty batušky. Takže to je aspoň jako pecka. Treasure slime hit ground too hard. What the fuck? Podle mě se spavnul někdo s nametagom, lucky slime. A... Hele, Simon! Počkej. Získal jsem gilded shovel. Odpadče se tě moje okuliare. Já ty mám doma přece. No ne, já jsem jich teda získal. Aha. A orbek, získali jsme z toho iron a coal, super. Asi. Dobré. Tak jo, jdeme teda nahoru, proběhneme to. Já už jsem tam zničil prvé dva spawnere. Pojď hore, nebral jsem čestiny, nejával jsem tam věci, iba jsem si okuliare zobral. Dobré. A tu ten AEO pumpkin je tam, poison bomb, tak to berem hned. Já tady zničím ty stringy, protože mi to fakt štve jako. Jsou tu ale celkem zbytočnosti. Tu som zobral tú envilku a tu ešte niečo je, oproti. A nahoře? Tam som ťa už ničil ďalší, jeden ten spawner a potom už ho vyššie som nevyšiel. No niečo mám pro tebe. No, odtiaľ to som bral niečo už. Tef, nejaký runy? Á, tak nebral.
Land of Spark! Lightning potenciál, máme ten lightning! Další envilka, a ještě můžeme jít vejš. Počkej, tak já berem tě do srandy všetky. Tak, to jsem zničil, super, co tady máme? A další, kámo! Wand of the Forest! Nice! Tak beru, a víš co, můžeš to klidně brát i ty. Sedlo? Empty spawn egg. OK. Tether? The f? Ale počkej, dlouho to nic nebylo. Když ještě vejš musím mít, jo. Ty to je nějaký velký. Mm. Co to je? Ty nebereš tyto věci už? Já se právě bojím, že či to není jedna z těch... Tých wood... Guardian... Počkej, Guardian Altar. Co je Guardian Altar? Zničíme to? Mě ukazuje... Tady to mám, Guardian Altar. Zničíme to? No jako asi můžem, jako jestli chceš. Asi jako nic jiného mě na... To čo bylo za zvuk? Já nevím, já jsem slyšel jednu mouchu. Aha, ok, já jsem počul něco horší. Kluči ti to jí zničit. Jde to. Zkus to. Ale dost dlouho to bude trvat asi. Nepřijde mi, že to bude tak dlouhý. Akorát já nevím, či to máme ničit, víš? Podle mě teda zrovím úplnou blbost. Ty myslíš, já že něco můžu... vůbec nevím. Lidi napište ještě tak do komentářů, jestli děláme blbost, ale na 100% si myslím, že ta věž tady nějaká až taková teraz, nebude. Teraz už všichni kričení, je, idioti. A já si myslím, že nějaká ještě věž takováhle podobného stylu tady už určitě bude. Takže jak je to teraz pokazíme, tak nic se neděje, najdeme prostě další, ale... No, určitě, jako tady bude, tady těch věží bude to jako spoustu. Počkej, buď to neurobí nic, alebo to vybuchne. Tak dobrý. A já jsem asi spokojený s tímto. Já taky. Opa, tak jo. Tak jdem dolů. A jdeme se teda pojet na tu vesnici, co jsme teda chtěli vidět, protože jako, sorry, to je byla obří. A ještě předtím, jak to těsně o té dědiny, já jsem se chtěl portně a tam mají spawn point. Jo, chceš jukebox? Tak ber. Já ho neberu, to k ničemu. A můžeš se na mě portnout, kludně. Jo. Já jsem portnu sem, abych to lidem tady ještě ukázal. Lidi, tamhle o tomhle tom celou dobu mluvíme, tamhle je takový obří baráček, vedle toho je týpí a tamhle ještě nějaký baráček a nahoře obří vesnice, takže hej, to bude ještě docela zajímavý. Dobrý, já se portnu na tebe. Mhm. Já si myslím, že toto bude fakt, že iba narychlo, ale našel jsem to a chtěl jsem vědět, co to tu bude vůbec, tak nech to tu aspoň preskoumáme. Počkejte, to už je pod tím? A toto je blízko toho, blízko té dědiny celkom. Jo, tak to ještě něco jiného, to já jsem ani nevěděl. No, já mám pocit, no tak to jsme šli iba já, nevím. No, no, to jsi viděl ty jenom. A já jsem ovnitř už. Já už tam jdu. Ale pojď. To čo má, on má shield? Aha. A jen to zaduje, čo, prosím, pěkně. Nevím, ale má to shield, který můžeme sebrat. Nie, on mi zobral meč. Ale ten armor stand zrovna se nám bude hodit, protože já jsem zrovna v minulém díle říkal, že... No, po minulém díle říkal, že by se zrovna hodil shield kvůli tomu, že... Dobrá, armor stand by se hodil kvůli tomu, že bychom měli jakoby aspoň něco na ty masky právě, co jsme minule získali. Jasné. Myslíš, že je všechno? Jo. Jak moc tam chceme Geronimo! Asi moc. OK. Je tam, koukám, že nějaký. Jedna věc. Teraz už nevylazeme. Spavner? To se vystavíme nějak. To ty... OK. Oh. Já jdem po... Oh! Nie. Kámo, tam je TNTčko. Je TNTčko? Zatím, ale počkej, já zničím spavner. Pojď. Mámo! Nice. Už je světlo. Mám tu trošku větší problém. Dobré. OK, světlo, torčka. Já můžem, no, můžem, já můžem pomoct tohto. Já mám taky torčky, sorry, já jsem to zapomněl úplně. A já můžem ještě pomoct týchto stranu vlastně robit. No světlo. Právě, proto říkám, Simone, světlo. Hej, nenapadlo mi to nějak. Nezvyk, víš, nejsem zvyknutý čarovat moc ještě. Pohoda. Hele, tak co máme tady v tom? Oh, Master Sword. Počkej, to je z toho, ne? To je z Legend of Zelda, ne? Neviděl jsem to. Ne, to je hra? Legend of Zelda. Kámo, máš tady Pyromancer hat, tady máš. Já jsem myslel, že jsem neviděl ten sword, že... Takhle. Pyromancer hat už máme jednu doma. Diver boots, ještě ty si vezmu já. Firebomb už tiež máme jednu. To asi zbytečný. Víš, já to bereme aspoň do toho buglu, víš, když už ho máme, že... Víš to, já ho ani ještě neotevřel. No, já už ho mám polovici zaplněný. Tak já otevřu baťoch.
a dám tam nějaký věci, třeba tady ten armor si tam hodím. Nebo tady ten kvark, tu vůbec taky nepotřebuju, Sorry, že to hačím tipy, já jsem nechcel. Dobrá, to vyhodím. Pozdravujte pece, tam no, ještě tady je gold. Berem. No, okay, a nahoře ale... česka taky a dvě další ještě tam jsou. Aha, to jsem si i nevšiml. Já taky ne, to až teprve teďko. A co je to pod mer? Aha. Oh, tin broadsword beru. Go. Co tam je? A ty máš naše další spellbooky, kámo. To těž, ale počkej. Já to musím ukázat jinak, trošku. Spáš. Nech se páči. Je, tak to nepadne moc dobře, tak jo, no tak jdeme otvírat. Počkej, Noč z diary? Nočův diář? Nevím, co se tam píše. Invalid book tag. Já jsem doufal něco, super. Tak nic, no, tak ok, já jdu otvírat. Pojď. Silencer, co počkej. To je? To si děláš srandu? Rusty Diamond Katana. Kámo, já mám 11,95 DPS. Teda, 35, sorry, nebudu číst. Já mám, toto máš 14 damage. 18,94 DPS. A proč máš lepší? Já nevím, tu máš. Ne, když si to nech, aspoň máš nějaký lepší teďko sword, že můžeš konečně fightit. Tak. Takže, hej kámo, to je super, že máme nový jedko swordy, to je pecka. Hlavně je super, že my si potom kudně tě vantky můžeme vymíjet, čo znamená, že keď už bude něco, idem hore schválně. Keď už bude něco také lepšie, že na využitie, protože teraz ještě mám iba bobosti, tak si to potom můžeme vymíjet. Koukám, že Chance Cube mi tady hodila se, vtf? Aj mě, já nevím prečo. Som si hovoril, že by byla chyba giba. Já tady ještě něco otevřu, tady nějakou... Co to? Titanium Nightmare, ten mám myslím, že z minula, attack damage 10. OK, to je lepší než Silencer. No ale mám pocit, že tu už hore nic nebylo. No dobré, no, myslím si, že nějaký ne, takže... Já počujem Groota! Já se portnu na tebe. Já si nevyřešil zrovna nejlepší teraz. Počkej. Iba tu hlinu, tak ale... Co to je? Jo, tady je! Je to Groot, je to Grootík! Tak jdem. dobrý, tak jdeme... Co je to tady? Kámo, portál! Jsi? Co to je za portál? To jsou dimenze... To je do druhé dimenzie, ale... Já si nejsem zrovna dvakrát jistý, či tam chceme jíst. Dobře, dám si tady waypoint a příštím díle se podíváme do dimenze. Ojajaj. Mám pocit, okay. Že to bude průser. Hele, dám si to tady waypoint, v příštím díle lidi se můžete těšit, koukneme se do jiný dimenze, protože týká se toho, to bude pecka, to bude pestě, pecička. No, hele, koukám, že ale teda, jaksi čas se nám krátí, takže já bych fakt jako kouknul na tu vesnici, portnu si když tak na mě a... jo, teď tímhletím směrem, vlezeme teda tamhle nahoru, protože tyjo, jako, takhle to řeknu, já jsem chtěl dneska udělat jenom tyhle ty dvě věci, že se podíváme do té věže tady na tohleto a pojďte se, máme z toho úplně celý už skoro díl a neudělali jsme skoro nic, jo, to je hrozný, že tady tolik věcí, co chcete prostě udělat v tom díle a prostě no a víš, že na tom nejhorší, že my jsme iba v základnom světě, v tom nejméně zaujímavém v podstatě. No, hele, máme tady totem. Vidím, my bychom si mohli ten totem aj zabrat domů, alebo? Tento jaký? Teoreticky bychom mohli, protože je růžovej. Ale dává slowness a na druhou stranu můžeš lézt po stěnách. Aha. Protože má na sebe spider. Teda, keď si pri něm, ale chápeš. Jo, takhle. To je spider, čiže... že mi to nefunguje. Já mám levitaci. To mi dala asi nějaká ta... Víš, co myslím. To je ten totemár. Totemár, dobré. Mohl bys zobrať tie knižnice, aby sme ich mohli mať doma, pretože tie sa nám budú ťažko zháňať. To by som nemohol, to zoberu od neho. Dobre. Tak toto sú voľaky, aha, ďalší totem je tu hore. Máš tam ďalší totem? Mhm. Ale oni na mňa koukajú, ako kdybych im to krát, ale ja im to nekradu, ja si jenom poču. Dobre, potom kľudne, poď pomaličky už hore. Oni fakt nám dej čipy, pec, to deláš, pečo, píčíš. Neníč nám to!
Já bych nemohl, kdyby přidali prostě do Minecraftu to, že kdykoliv by si něco sebral v villagerům, tak najednou on prostě by potom by šel třeba ten Iron Golem. No, jaj, že by si, ale víš, to by si tím pádem urobil jakoukoliv změnu. No právě no, ale aspoň by to jako byl... Jo, ty máš advancement. Jakože, že by to prostě bylo jakoby fair oproti vůči těm villagerům, víš co? Aha, akorát pověš mi, čo je to... Píš se to cestus. Cestus? Mhm. Vůbec nevím. Iron cestus, a vyzerá to... Víš co, nič se s tím celkom rychle trává. Už jsem tam bol, já ti hodím hned věci. Okej. A nechcel jsem, tak jakože, aby si viděl plus minus. Dobrý. Takom pohodičke na to, že jakože, že to můžeme najít všade. Ale já se zavrím rovnou naspäť. No já nemám ani prd, ale tak jsem se koukl svá do toho baráku. Ten to má strašně zaujíma. RP po té liáně, to je lepší, to je rychlejší. A tam jsou liány, aha. Jo. Hop. Tak, lezu tam, nice. Toto bude volaký boss bossov, tuto. Kámo, dost mi to zajímá, co tady bude. Fakt jako hezký baráček to je. Mm-hmm. Tu bych se zakonně zabýval, kdyby to není na takovém bovom městě. Jo no, furenska nic. Furenska nic. Tu mám pocit, že něco bude. A ne. Tak ne no. Ale toto to vyzerá fakt dobré. Jako fakt je to hezký baráček, musím říct. Hore. Co veš? Nic. Hore, těž nic. A po... Ještě veš? Počkej, čo? Čestka. Ale brambory. Prosím, vysvětlíš mi smysl tohto? Hned ti řeknu, možná ti to i vysvětlím. Jenom já mu seberu ty brambory, protože to mám kam jednout. Možná si to vysvětlím. Vzítí boha, kam to mám sakra dát? Iron backpack, dobrý, tak tady dám třeba ty věci, tak. To už nepotřebujeme, berem nový. Ten jukebox, já nevím, já ho neberu. Na čo, zbytočně. Co tam teda máš? Jakože, ale... Ale nikam to nejde. Ale jako, popravdě, když se tak vezmeš, je to docela dobrý. Technicky za to, se mi páčí viacej, za to na to, že nemám jedlo. No, ber. Mňa si nemusel, zase v zápale boja. Beru, CD vyhodím a dobře, jdeme teda ještě vejš, nahoře ještě máme další vesnici, takže... Jdeme se tam nějak dostat, doufám. Já prostě pozrám, či mám nějaké bloky. Já nemám žádné bloky, ty strašné. No já mám jenom 4 gold orečka, jo, to taky... Tak počkej, já urobím len cestu. A potřebujeme tento dom? Tak se spýtám. Ne. Podle mě ten... Jo. Podle mě ten barák se stejně i spavne, jakoby se znova někde. Presně tak. Akorát vůbec nám to nevyřešilo situaci. Musím říct, že tady odsud máme teda fakt jako suprovej výhled. No to teda. A že jedna věc ještě, že když jdete úplně nahoru, tak najednou slyšíte úplně ten vítr. Že jste prostě vysoko. Aha. Je fakt hustý tyhle ty nový zvuky. A no. mi se strašně páčí tamto, pozri se, dolů. Tu. Tam jsou... A jo? To vyzerá strašně, já jsem ani netušil, že to bude na pokračování, já prosím. To nějakej mlín tam, total, WTF? Toto je... To je fakt pecka. Aha, to se můžeme vyspat. No. Je další chemelon, nice. Tak to si berem domů. Jakoby, právě já jsem se chtěl sem dostat hlavně kvůli tomu, že tady jsou čestky, dobře. To je čo za... Kámo, co to tady je čest... Těch čestek? A napísané to nic ne... Ok, je tam prostě jedlo. Spoustu dřeva! Kámo, tolik dřeva? Proč mi to přijde, jako kdyby to tady bylo... Ne, já ti řeknu, co to je. Tohle je, kámo, zastávka pro lodě. Vzdušní. To je pro vzducholodě, to je prostě pro vzducholodě. Tak to je jak zvouka. To je jak zvouka. My jsme našli normálně jedinu zvouka. Kámo, ale tak to je pecka. To je strašně, to mi normálně luto tu zničí, nebo nehat tak. To tady takhle necháme. No to tu určitě necháme. Tak a to normálně můžeme mať. Počúvaj, dostal jsem právě brilliantný nápad. Základna naše. No, nie základňa, ale my si z toho vážně můžeme urobiť vouko. Aj. Víš, čo tým chcem povedať, že tu je viacej svetov? My sa môžeme, chápeš, my si to normálne môžeme robiť jedno mesto? No ako to vždycky áno, hej? Tak to vôbec není zlý nápad, ale to, jako, teraz by som ho vykradol. Ne, ako, ale musím říct, že to je fakt jako pecka, že máte prostě jako přistávací dráhu pro nějakou vzdušnou loď. To je prostě super. No a jako, sorry. Ale necháme to tu, to je to fakt super. To fakt, co to byl za zvuk? Jsem si šel nějaký divnej zvuk. To je kout.
Není to, já nevím. Podle mě dole je kohout. Pojď tam. Já furt slyším nějaký divý zvuky. A to už to není, ale tu je další ta přistávací sranda. A ještě viacej dreva. Počkej, já tam schválně víc ty zvuky. Schválně, jestli to uslyšíme nebo ne. Takový divný zvuky jsem slyšel před chvilkou. Moje to fakt kohout! Je? Máš ho tam? Jo! Já pojď co? Za těbou, počkej. No ne, nebo nej tady, ale prostě ne, slyším tak, ho. Ne tak, já ho vidíš. Ne, úplně nevím, jo, ne, to tím, že je prostě ráno. Ta, jako, nečekal bych, že prostě v Minecraftu najednou, že bude ráno, tak tady bude kokrát kohout. No, jasné. Ježiši a, Kriste. Jakože je tu toho fakt, že mega vila. Je to tady fakt mega. Lidi, já myslím, že dneska to tím pádem takhle můžeme asi ukončit. Napište do komentářů, jestli byste chtěli, aby jsme tady udělali nějakou základnu, ve který bychom si potom teda postavili nějaký vzducholodě. Protože já si myslím, že bychom mohli. Mohli bychom něco takového postavit. A jo, tuhle zase tu masku. A nebojte, příště se podíváme do té nové dimenze, protože na to se fakt docela těším. Nevím, kam to vede. Vůbec totálně nevím, kam to vede. Je možné, že to vede do Edru. Nevím, je možné, že to vede úplně totálně kam do Žitě. Nebo vůbec nemám potuchy, kam by to mohlo vést. Uvidíme, jak to dopadne. Příště se dozvíme, kam vlastně půjdeme. Takže jo, to bude všechno dneska a my se uvidíme někdy příště. Tak jo, čau.